Tak tohle téma je pro mě osobní, jako víš, že se mi hroutí teďka rodina psychicky. Máme za sebou rok covidu teďka, že jo, většina jsme pozavíraní v našich domácnostech, my co nejsme zdravotníci a různý jiný povolání, který prostě fičej, že jo, naplno. Lidi kolem nás umírají, že jo, táta pravidelně mě hlásí, prostě další kamarád umřel na covid. A teď slyším prostě, a člověk to jako vnímá, že je to prostě velmi stresující, samozřejmě celá ta situace, to, jak jsme zavřený, rodiče, myslím, jako je jedna z takových těch skupin jako ve velkém stresu, že jo, s dětma, maminky, které musí přepínat mezi rolí maminky, manželky, případně si sedat ještě k počítači k nějakému home officeu. A teď ty se potkáváš s klientama, který za tebou s tímhle tím chodí. Takže já bych se chtěl zeptat jako člověka, který o tom ví něco, na rozdíl ode mě, mám jenom jako ponětí plus tu svoji rodinu, tak jaký je teda ten stav toho, řekněme, psychického zdraví, tak jak ty máš tu svoji praxi. První otázka. Chtěl bych se zeptat, zkusím říct ty čtyři otázky, co jsem si sem napsal. Potom, co si myslíš z toho, co se dneska děje, jak jsme na tom, to vlastně nasvěcuje, co se týče fungování naší společnosti, co vlastně bychom si z toho mohli vzít do doby post-covidový, co bychom se na to mohli naučit. Jaký je akutní řešení toho prostě současného stavu, kdy prostě spousta z nás je v pytli, lidi se hledají po alkoholu, po antidepresivech, spousta různých problémů. A jaký jsou dlouhodobý řešení? Takže tyhle ty čtyři otázky tady mám. Vlastně chci využít toho, že jsme se sešli a ptát se tě na to, jak jsme na tom a co s tím. Takže to první bylo... Jaký je stav? No, co s tím ty se potkáváš? Vím, že jsme se minule viděli, že to byla jedna příhoda za druhou. Takže já za sebe jenom vnímám extrémní nárůst požadavku lidí na to, se popovídám na konzultaci a vidím, že ty důvody, proč mě volají, jsou čím dál tím bolestivější. Pokusy dětí o sebevraždu. To jsem v životě nezažil za svoji praxi tolik těch situací. Sebepoškozování dětí, jo, taková ta apatie, těžký deprese, což si člověk řekne, jo, jako mám depku, jo, že mě, ale ne, ty děti mají fakt těžký deprese, to jsou velmi náročný průběhy, kdy 3 týdny nevlezou z postele. Jo, a bohužel vnímám za mě, tak jak pracuji s tím já, pokud je rodina v pohodě, tak to ty malinký děti nějak nepostihne. Pokud je v pohodě ta rodina, jo, takže ty malinký děti taky postihne, protože rodiče v pohodě nejsou, ale ty děti v období 14, 15, 16, 17, navíc ty děti, které ještě byly aktivní, které měly svoje kroužky, koníčky, kamarády, tak ty dostávají strašný dál. A Milane, promiň, o jaký věkový kategorii se nejvíc bavíme? Teda o těch za mě nejvíc to ubližuje dětem v období puberty. Protože, a zase jsme se o tom několikrát bavili, v období puberty, když to ti rodiče nedělali úplně nejlíp, tak ta vazba na ty rodiče není tak dobrá, ty děti s těma rodičima už si mnohdy nemají moc co říct. Takže vlastně jsou v prostředí, kde jim úplně dobře není. Do toho nesmí chodit do prostředí, kde jim bylo dobře. Ať už to byl trénink, nějaký kroužek, anebo třeba jenom s kámoškama jít tam ven. Že jsou ty děti úplně v pasti. Rozumím. A to je to, co přinesla současná doba. Proto jsem psal nedávno v iDnes velký článek o tom, co ty děti, jako jak to odnášejí ty děti, tak jak to vnímám ze své praxe. Já mám takový přetlak klientů, že jsem odvolával svý kamarády psychologi a všichni mi řekli, že jsem se nezbláznil, že jsou úplně vytížení, že jenom všichni na doraz. To, co jsme řešili my v rodině, tak jsme potřebovali psychiatrickou nemocnici a to taky se vlastně nedostane, že psychiatrický nemocnici, tady fronta. Takže to je to, co vnímám, že ty opatření dělají vlastně nemocný z nás všech. Málo kdo dokáže tohle ustát v nadhledu. Ale když bys zkusil vlastně ty případy, s kterými se teďka v covidové době setkáváš, když bys to zkusil rozhodit do nějakých šuplíků, tak jedna velká kategorie, teda slyším, že jsou vlastně jako mý dítě má obrovský psychický problém. Chce se zabít, poškozuje se, nevěří. Je apatický a tak dále. Co ještě dalšího? Jako chodí za tebou i rodiče, že jsou v pytli? Tak další věc vůbec, jako ten člověk, protože co já vnímám, tak covid ukázal funkčnost či nefunkčnost těch rodin.
ta standardní doba, jak jsou lidi od nevidím do nevidím v práci, pak ty kroužky dětský, že se v podstatě ty rodiny moc nepotkají, maximálně někdy o víkendu, a víkendu je trošku jiný režim, takže tam to jakž tak ještě zvládnou spolu. Mm-hmm. Ale pokud jsou partneři třeba na home office, do toho tam mají ještě doma dítě, tak najednou zjistí, že si s tím druhým člověkem vlastně nemají co říct, že si nerozumí, že si, že naopak je to nepříjemný, že život s někým, s kým se jich dobře nedýchá, a to je to, co ten COVID ukáže. Mm-hmm. Takže já mám třeba přátelé, kteří naopak říkají, to byl dar z nebes, konečně máme klid a pohodu a můžeme si to užívat, ten život. Jo, konečně jsme spolu. Konečně jsme spolu. Já v podstatě, mě ten COVID obrovsky pomohl pochopit, že už nemusím dělat nic, co jsem dělal jenom kvůli penězům, což bylo školení pro korporace, školení velkých firm. No, a už jsem se, už vím, že už to nebudu dělat. Mm-hmm. Jo. Takže já jsem za to hrozně rád. A pak si to rozděluji, kde mám práci, a ta práce je, pomáhám lidem, to mě obrovsky naplňuje, a druhá část prostě je život ze synem, partnerkou, prostě lidi, které mám rád. Takže já jsem vděčný za to, že tahle příležitost tady je ten život pochopit i jinak. Hele, a máš prosím tě zkušenost, já přemýšlím, zase mluvím dost o svým prostředí, kdy já bydlím, že vlastně v takový noclehárně na okraji Prahy, kde jsem byl před covidem obklopený právě touhletou situací, kdy od pondělí do pátku exodus tatínků v automobilech někde do těch korporací, a doma zůstávaly vlastně ty maminky na mateřský samotce, jak jsem se tomu naučil nějaká. To je hezký, mateřská samotka. Že vlastně jeden oddělený od druhého těma s dva a plotama, ono to je postavený tak, aby lidi se nemuseli moc potkávat, maximální soukromí, a když máš plot, tak si tam teďka je taková moderní věc ještě. Myslím, že vy to tady nemáte tolik, že si lidi do toho plotu dají ještě plást, aby na ně nebylo vidět. A, to. Takže vlastně jsi non-stop poklopený cizíma lidma, nenavážeš žádný vazby, a logicky pak, když je teda ten víkend a táta je doma, tak co bys tam dělal poklopený cizíma lidma, jedeš na výlet. Střih, a najednou ty tatínci jsou doma, maminky jsou doma, všude kolem cizí lidi. A teď, co já bych chtěl zjistit, nějak se mi to jako nepodařilo u nás na sídlišti, ale jestli ty máš nějakou zkušenost, jestli právě lidi, kteří žili v tomto kontextu, vlastně toho neexistujícího tatínka a těch víkendových výletů, jak často se vlastně zžili a zblížili, jak ty dva dospělí v té domácnosti i s těma dětma, a případně ještě se najednou poznali se sousedama a nějak tam jako fungujou, a nebo naopak je to úplně rozbilo a jsou ve stresu a sedí před těma svýma zoomama a děti jsou prostě zničený a maminka prostě vyplazený jazyk. Co myslíš? Já se bohužel setkávám v praxi s tím Bčkem, to znamená, já mám denně 50 zpráv na Messengeru možná, do toho v mailech, a vždycky jsou tam ty příběhy těch lidí, jak to ten COVID zhoršil. Pravda, ale že zase ty nejsi úplně správný člověk, že za tebou chodí lidi s problémy. Tak přesně, ale když jsem teď svojí jako kamarády, tak tam to je naopak. No, že tam jako mi říká, to je super, bezvadný. A to byly taky kamarádi, kteří odjížděli někde. Yes, přesně tak, no. A tam jsou třeba jako bezvatátové, kteří fakt museli dojet, protože někdo to živit musí. Mm-hmm. A teď si to totálně užívá, i že mají ty home office, dělají na půl plynu, věnují se rodině. A takže já mám ve svém okolí řadu lidí, kteří si to extrémně užívají. Možná pojďme vlastně z toho povídání zůstat tady u toho, to mě zaujalo. Máš nějak zjištění, na čem to užívání stojí? Co tyhle ty lidi dělají dobře, co bychom se od nich mohli naučit? Zajímají se o sebe, mají radost toho mají radost toho společného spolubytí. Já jsem někde o sobě se dočet, nějaký pán mě napad, že mám velký tlak na to být dokonalý rodič. No. Já na to reaguju, že nevidím nic dokonalého na to chtít strávit čas se svým dítětem. Že mi to připadá jako přirozený život. Když jsem si to dítě udělal, tak přece s ním chci trávit čas. Já jsem se nedělal proto, aby ho dal institucím státním, no. Ale já s ním chci být, když je to moje dítě. Ale to docela pozoruju u mužů, že vlastně jako neumějí být s těma dětma a vlastně ani nechtějí, protože A zrovna včera mě navštívili přátelé, ten tatínek má velkou firmu, hodně zaneprázdněný, mají malou holčičku, a teď jsem viděl toho tátu šťastného s tou holčičkou, jak nádherně se jí věnuje. A teď jsem se ptal ty jeho ženy, že on tam řádil s tou holčičkou, a říkal, to je tak bezvadný táta, já jsem tak vděčná, že ten COVID je. Tohle, jako kdyby tohle nám přineslo, já bych taky jako vyvěsil vlajku stát. Takže lidi, kteří vlastně v jádru jsou fajn a mají zájem o rodinu a jenom byli nuceni být pryč, tak těm věřím, že to mohlo hodně pomoct. Ale potom je spousta lidí, kteří mají
cíle a targety a musím a biznis a koníčky a vlastně si moc s tím partnerem, partnerko nemají co říct, děti jsou tam někde, jakože dobře jsou tady, protože jsem splnil položku v celosti tabulce, tak těm to teda hodně zavařilo v tom jejich náhledu na život. A tam já ti mám pocit, že tohle jsou dost často lidi, kteří jsou od sebe odpojený, o co víc ty jsi odpojený, tak o to víc potřebuješ to někam dotáhnout, něco si koupit, o to víc vydělat. Čím víc věcí potřebuješ koupit, tím víc musíš vydělat a tím víc jsi ve tím víc musíš dneska pravděpodobně sedět před Zoomama, že dost často jsou lidi kancelářský, který můžou dělat z domova. A že to zase tím pádem je o tom kontextu, že pokud ty se na sebe nenapojíš, tak nemůžeš nikdy být dobrý rodič, protože jsi ve vleku nějakého nakupování, aby tě druhý přijímali. Pojďme zpátky ještě který pozoruje, že to prospívá. Co ještě dělají dobře? Mají zájem o druhé? Mají zájem o druhé, mají radost i třeba z té péče o sebe, že mají daleko větší čas číst, zacvičit si, si jen tak proběhnout, nebo s dětma něco strávit. To. Prostě je to člověk, který je naladěný pro to trávit čas se svými blízkými a dělá mu to radost. Jasně. Jo? Když to kdo potřebuje naopak si užívat, sportovat, výkonnostně. Kdo to mě necítí, co bys mu poradil, aby to začal cítit? No, jako, já nemám radost prostě z toho, nemám si co říct s dětma, manželka. Tohle jsem řešil toho minulý týden. Přijel ke mně manažer jedný nejmenovaný banky, hodně vysoce postavený. A řekl, COVID mi vzal veškerou radost ze života. Tak jsem se ho ptal, co mu dělá tu radost, a on mi říká, sport, lítat za ženskýma a chlastat s kámošima. Jasně. Jo? Ten pánek neměl závazky, jo? Takže a tomu dělalo radost. Mm-hmm. A teď mu zbylo jenom makat. Aha. Nic jiného tam nemá. Jo? Jo, a on, jo. Já jsem se ho ptal, jestli cítí takovou jako v sobě kontinuální radost ze života. A on říkal, to se maximálně dočtu v nějaký knize, já už nevím, co to je. Jasně. Jo? Takže mě život vůbec nebaví. A teďko mu říkal, že se vědomí, že ho práce vůbec nebaví. On říkal, pane Stěnička, vydělávám fakt hodně. Můžu si to tapetovat, ale co s tím, mě ten život vůbec nebaví. Takže už má dvě nějaký prášky, co dostal. A... To je ale giga příležitost vlastně ten covid, že ty to můžeš utlumit práškama, jasný, můžeš to utlumit chlastem a čímkoliv jiným. No a já jsem mu dal cvičení, jak si jako takový jako sebe zkušenostní, co si člověk píše, hledá si odpovědi, klade si otázky. A už po třech týdnech to potom první fázi těch cvičení mi říkal, že v životě se sám se sebou tolik nenakomunikoval jako za tyhle ty tři týdny. A tu můžeš v kostce představit. Třeba příklad, jednoduché cvičení. Jo. Mm-hmm. Monitoruješ sám sebe od dvojího rána. Vstaneš a cítíš jakýkoliv pokles tvý nálady, tak si to jenom napíšeš. Mm-hmm. Takže jestli to je interakce se sousedem, jestli je to něco v práci, když máš partnerku, něco ti řekne po ránu, jenom si to napíšeš. Jo. Naštvala mě, protože nic víc. A večer, nebo jednou za dva dny, když máš prostor pro sebe, ten si tam musíš najít, tak si sedneš těm zápiskům a u každého toho tématu si řekneš, fajn, tak proč mě naštvala manželka? Protože mi řekla, ať si vezmu čepici a cítil jsem, že mi dává jako povel. No dobrý, to mi řekla, ale proč jsem se kvůli tomu naštval? A vlastně člověku mnohdy stačí tohle, že my máme emoci a hlava automaticky tu emoci vloží na toho, kdo by to způsobil. A vůbec nehledáme, že to je naše věc, ne to druhý, ona si mohla říct, co chtěla, ale ne, proč mě to vytočilo? A ta technika spočívá v tom, že si těch otázek položím 10. Mm. Takže druhá fáze třeba je, no protože mi to říká pořád. Ano, říká mi to pořád, ale proč mě to vytočilo? No, protože se necítím jako chlap. No, necítím se jako chlap, ale proč mě to vytočilo? No, protože se jí bojím. No, bojím se jí, to je pravda, ale proč mě to vytočilo? No, protože si pak připadám jako úplnej kretén. A najednou člověk odpovídá a dostává se k sobě a otvírá témata, se kterýma musí pracovat, aby se dostal do té pohody. A když si člověk vlastně dělá tyhle odpovědi, hledá v sobě, co mu to, tak najednou se dostane do fáze, kdy řekne, hele, miláčku, já to fakt nepotřebuji slyšet. Ty nejsi ani moje rodič, ty nejsi nic, jako v tomto ohledu. Já jsem rád, že máš o mě starosti a mě to vadí, bytostně mi to vadí, až mě to uráží a nepřeju se, musím takhle se nachovat. Najednou získáš tu sílu, tu motivaci, to téma otevřít, protože cítíš, že ti to vytváří nějakou emoci a emoce nám ubližuje v tu chvilku. No, takže tohleto cvičení třeba úplně takhle jednoduché cvičení. A já jsem právě řekl, to si všechno to, že má třeba pocit, že nemůže sportovat, ale proč jsem z toho rozladěný. A on si tu přišel, to, že nemůžu utéct. Že sport byl utěk od toho prázdného života, který ho vůbec nebaví a nenaplňuje. Takže mě říkal, že mu ty tři týdny byly tak moc, co už dlouho ne, jenom že si psal a byl v kontaktu sám se sebou. Takže takových technik máme celou řadu, jednoduché, tužka papír, trošku času na sebe. Děkuji.
a člověk objevuje věci, které v sobě má, ale jenom je nevidí. Mm-hmm. No, já taky, když o tom, jak tě poslouchám, přemýšlím, tak já taky patřím k lidem, kterým COVID vlastně psychickému zdraví pomohl. Spíš když bych tak jako si vzal svůj život, tak já mám trápení vlastně rodině, když můj blízký člověk trpí, tak já taky trpím. Mm-hmm. Chybím lidi obrovsky, ale jinak vlastně je to taková paráda, jak že já jsem mohl dodělat knížku, můžeme vlastně nestávat do školy, to je můj dlouhodobý takový, že já jsem byl chronicky nevyspalý jenom z toho, že prostě 6.30 každý den vrčel budík, tak teď je to takový jako hezky, jako vyladění, jsme spolu, vidím to na psovi, člověče, Haluška je tak šťastná, jak vlastně tam jsme všichni, jako drbem a jsme s ní jako venku. A my máme termín, mám to od kamarádky, teda předzatý, péče o život. Mluvíme jako o, víš takový, že my si děláme dost věcí sami, to víš, že jo. Zháníme si jídlo různě jako pokoutně a furt jako vaříme, konzervujeme, zahraničíme, uklízíme, furt se připravuje. To je zase pro mě úžasné. Takže vlastně jako tomu říkáme péče o život. A to je takový pro nás jako jeden ze zdrojů, důležitých zdrojů radosti. A děláme to jako spolu, že je to takový jako smelovadlo, pomáhá nám to v té důvěře, vazbě. A zavedli jsme pár, a myslím taky díky covidu, že jsme zavedli pár takových, já tomu říkám, příčetnost udržujících rituálů. já u sebe meditaci, což mě úplně jako změnilo život, že konečně v mým věku se mi daří meditovat. Péťa je u nás tahou přes jogu, ráno cvičíme jogu. Zase celý ty leta, co jsme spolu, my jsme jako yoga practitioners, ale furt jsme tvrdili sobě i všem ostatním, že nejsme schopni cvičit doma. Je potřeba prostě skupinu, sorry guys, je covid, my nemůžeme. Ale jednou prostě po tom roce pochopí, že možná ten covid tady bude dost dlouho, že to asi jinak nepůjde a nějak se nám to jako daří začínat den tím, že jdem cvičit jogu. Prostě taková nádherná věc. Pak jsem ti říkal to naše čtení po obědě. Z kterého jsme teďka trošku vypadli, pak večer píšem kosu. Spousta takových malých technik, drobností, které vlastně ale nás vždycky jako podstata rituálu, že jo? To jsou jako koleje, po kterých my se sjedeme spolu a najednou spolu tam něco tvoříme a je to obrovský zdroj jistoty a radosti, vlastně na kterým to tak jako stojí. A pak si každý rozjedeme do těch svých životů, něco si tam jako děláme, ťukáme. Takže já taky vlastně jako se do určitý míry jako v tomhletom raduju. No. A těžko říct, co ještě by se z toho dalo, jestli ti něco napadne, vytahat. Já bych právě, když se s kýmkoliv bavím, tak se podívá, že i to, že je mi teď špatně, je obrovský dár. Protože když je mi špatně, mám velkou motivaci to změnit. Člověk může žít roky v nějakým nefunkčním schématu, ale dokud nejde fakt na dřeň, tak nemá třeba sílu to udělat, tu změnu. Ale ten covid nám může dát i tu změnu, a dost, já už to nebudu žít. Jo. Nebo dost, já už se začnu o sebe starat, já začnu běhat, cvičit, jíst jinak, jo. Že ta motivace tady může přijít. Tohle si myslím, že je taky strašně důležitá informace, že bolest je vlastně jako by na přístrojové desce v autě jako kontrolka, že tam jako bliká, že tam je nějaký průser a většina z nás to děláme tak, že kontrolku zalepíme, že jdeme z plašky nebo prášky, nebo jdeme z kolo. To je krásný příměr, jako bychom zalepili kontrolku místo dolit olej. A přitom to je prostě, a covid tohle je plný teďka, že jo, jako já právě používám jako metaforu, mně přijde, že sedíme prostě v první řadě a teď na jevišti máme vlastně vyskládanou celou naši společnost, celou tu nefunkčnost naší rodiny, školského systému, firmy, všechno to tam můžeme vidět. Akorát, že to prostě přilepíme a zaházíme různýma nepodstatnýma zprávama a informacemi. No, ví to čumění, to taky občas dělám, nevím, jestli to děláš, že čumění na ty zpravodajské servery a teď tam čteš ty různý blbosti, které vlastně ti vůbec nic nedají, jenom ale je to před měsícem někdy jsem přišel za Milánkem, za synem a říkám, hele, já normálně vnímám na sobě, pokud si otevřu nějaký, na záchodě ideální, pokud si otevřu nějaký zprávy, já úplně cítím, jak do mě najíždí vztek. Takže to nečtu, je to... Vztek, zmat, to jsou také různé. Bez moc, jo, jako teď vidíš, jak ti lžou, jako ty manipulativní nástroje, jako že to znáš, jo, i z té praxe. Takže to vidíš, jak si s tebou hrajou nějakou hru, jo, a přitom vidím, že ten život by se dal žít tak jednoduše, hezky, čistě, jo, krásně. Souhlas. A já si někdy neumím pomoct, jako hlad. A teď, že koukám třeba na Al Jazeera, ty se věnují hodně Asii, Africe, střednímu východu, tak tam já cítím takový jako
jako ten, co je tohle za emoci, bezmoc asi, z toho vlastně, jak se ten svět dělí na bohatý a chudý a vlastně ty jako zjistíš si, jak to vlastně funguje a teď vedle toho vidíš ten středně proudý příběh, který je úplně jako jiný, že jo, vlastně jako vidíš tu lež, ty český zprávy, to je velký zmar, že jo, to je prostě tady korupce, tenhle ten prostě někoho podved a tadyhle se politický šarvátky a tak to možná vlastně nečtí, to je pravda. Ale spousta takových jako zpráv má nějakou jako divnou asi závislost a přesně jako není to dobrý. A možná v té covidové době si můžeme uvědomit, že to není potřeba. Já ti dám fakt tip, jo, já čtu teď tuhle knížku. Ale to máš pravdu, Milane, že tohle jsem slyšel vlastně poprvé u Harariho, což je můj takový jako důležitý člověk, kde se ho taky ptali na tohleto, jako jak vy si získáváte informace o světě. A taky říkal, já vlastně nečtu zprávy, ale čtu knihy. No, knihy, já to mám stejný. A zjišťuju, mám plný stolek, a že ty knihy, vlastně to je úplně jiný pocit, když máš ten kontrast, že tak ti to jako dojde. No. No, takže já si takhle natáhnu, vezmu si tady dvě, tři stránečky, pak si nad nima přivítám, jestli třeba proběhnou. Jo, a to je můj relax. No. A vidím, že jsou i knihy, které člověku můžu dát naději. Tak zpátky ještě možná, co teda bychom ještě měli za rady nebo za typy pro lidi, kteří se cítějí tak jako na teďka v tom covidu? Rozhodně doporučuji, a to a takhle pracuji s klientama, vypsat si úplně všechno to, co mi bere energii. Protože já to potřebuji vnímat, já musím vědět, čemu čelím, já musím vědět, co mě vyčerpává. Udělat si fakt rešerši svého současného života a přiznat si, a nejčastější témata je rodina, takže vypsat si všechno, co se týká rodiny, co mě tam vyčerpává, bere energii. Příklady, když bys ty měl sepsat rodinu, třeba co by tam nefunguje vztah s rodičem, matka mi zasahuje do života, tchyně nepříjemná, pořád mi něco hazuje. Takže jde fakt krok po kroku. Ano. S ženou si nerozumím v otázce výchovy dětí nebo uděláš si teda seznam? Uděláš si seznam. A co s tím? A těch seznamů to je rodina, práce, finance, což jasně. Jo, takže vlastně já musím vzít ty nejčastější oblasti. Když jsem je mapoval, co nejvíc řešíme s klientama, tak rodina, práce, finance, pak takový ten pocit až po 40. roce takový jako nenaplněnosti, to, že se někam posouvám, jako stojím na místě, jako je ten osobní rozvoj nějaký, jo. Zdravotní stav, to je další věc, na který se dá krásně teď pracovat, jo. To mě jako nutí, že musím víc něco, můžu si udělat, že mám víc času, si třeba připravit jídlo dnes. A pak je tam rozhodně položka toho sociální, kontakty kamarádi. Ano, jo. Rozumím. A i to se dá udržovat i v téhle době. No, pokud někdo není úplně vystrašený, víc můžu navštívit toho přijít kamaráda, jo, můžu. Co kdyby ti na tohle, když bys tohle někomu radil a někdo by ti řekl, já to nemám čas, jako, já fakt jako jedu jak vědka, já už ani nespím. Co tak tak v tom bodu bych si řekl, že bych si napsal, co mi ten čas bere, pro Bůh. Že těch 24 hodin, to je snad jediný, co je spravedlivý, máme všichni. A jestli já těch z toho dne vyčlením tu půl hodinu na nějaký zprávy, tu půl hodiny na nějaký Facebook, tu další. To je právě to, že spousta je tam takových malých žumpiček, do kterých padáme, to je, no. Mě, já jsem hrozně vděčný, já jsem byl v 18. v prváku na vysoký na kurzu time managementu, jenom tak jako, a ten náš lektor, tehdy to byl starý pán, on nám říkal, jestli chcete mít v životě víc času a mít víc pohody, vyhoďte televizi z okna. A já jsem byl takový ten, že něco slyším, musím to vyzkoušet, protože dokud to nevyzkouším, nebudu vědět, jestli to mám pravda nebo ne. Stejně to s knížkama, když něco čtu, co mi dává smysl, na to musím vyzkoušet. Tak jsem do televize fakt dal prý, měl jsem na kolik televizi, okamžitě šla do popelnice hned. A zjistil jsem, kolik mám najednou času. Já přes 20 let nekoukám na televizi. Já si to připomenu vždycky u rodičů z obou stran, kde televize je, tak mám ten kontrast a to je tak dobře vidět. Plus vlastně ta toxicita té reklamy a těch product placementů a těch různých jako zpráv tam. Souhlas. Napíšu si všechny ty seznamy a teď se musím podívat, co já mám ve svých ruku, co můžu aspoň se snažit posunout. Nemůžu všechno vyřešit. Posunout ve smyslu? Udělat něco pro to, aby to bylo jiný. Jo. Takže třeba vidím, že mi nefunguje vztah s dcerou. Jo.
tak si řeknu, ty jo, tak nefunguje vztah, co já bych ho dělal pro to, aby byl lepší. No možná bych ji nemusel tolik peskovat, možná bych se mohl zajímat o to, co má ráda, možná bych ji nemusel furt buzerovat, aby se učila, když vím, že mě to taky nebavilo. Jo, takže fakt si vyhodnotit objektivně, co já můžu změnit, aby se ta danost posunula. Co mi bere energii a co s tím můžu udělat. A co s tím můžu udělat, je to vlastně strašně jednoduchý. Jo. Yeah. No a v momentě, kdy se člověk začne dělat ty konkrétní kručky, které se rozhodne dělat, už jenom tomu dává tu energii a to nadšení do těch dalších změn. Takže když to řeknu úplně zjednodušeně, já si potřebuju naučit, uvědomit, že ten život má fakt ve svých rukách, byť to vypadá, že nemá. No spoustu toho mám, že jo? Spoustu toho mám ve svých rukou a najednou zjišťuju, jak se začínám snažit, že mi tady mám ještě vliv, tohle můžu ovlivnit, tady můžu dát něco pro to, aby to bylo lepší. Mě hodně pomáhá ta naše, my tomu říkáme kostka, zápisní vděčnosti, co tomu říká, že si každý večer sednem. A i když se nám nechce, tak někdo, už to máme tak jako zažitý, nebo když to máme zažitý, my z toho občas vypadneme, ale když to máme zažitý, tak někdo z nás nás dokope, aby jsme si sedli a napsali si, co se nám, říkáme tomu, co se nám za ten den líbilo. Každý má svůj sešit a pak si to řekneme. A to si vždycky všimnu, jak mě to vlastně nutí být ten den vědomější, protože vím, že se mě na to večer budou ptát. A že i já pak si přijdu jak trouba, když si sednu a říkám, na týhle, co jsem vlastně dělal. Tak hned mám zpětnou vazbu na to, co to bylo jako za den. Aha. Tak to pomáhá nám to docela. Takhle my to děláme potom večer s Milánkem, my si sedneme a jak se povídáme, co on se vždycky ptá, jak ty měl dneska příběhy v práci, co řešili ti lidi, jo. A ve 14 letech, když se to na tohle ptá, je krásné. A já zase mi vypráví, že byli na fotbale, jo, že naštěstí se tady povedlo to hřiště otevřít, velký kauza, takže zase vypráví, co se mu povedlo, z čeho měla radost. A je to krásný, takhle jako dělat tu zpětnou vazbu toho dne. Milane, koukáte se, náš takový nezmar je taky koukání na Netflixy a na filmy, koukáte? Jo. Jak moc třeba ze 7 dní, kolik večerů? Jeden jenom. Pokud máme třeba je série, tak to zčekne celý. Jasně. Protože oba dva milujeme historii, objevili jsme tam Poslední království, což bylo přesně to období historické, které máme oba dva rádi, tak to jsme jeli 3 dny v kuse. Rozumím. A pak zase třeba měsíc, a možná měsíc dobrý jsme nekoukali na žádný film. A když nekoukáte, tak jak vypadá typický večer třeba váš, jestli je něco takového? Když někdy si povídáme, že si prostě povídáme. Se a jak to začíná? Jako, že někde si sedíte na gauči? Není to nikdy nic jako řízený, jo. Jako večeříme, jíme, povídáme si. Jo. To není s ním, ale ptám se asi na dynamiku, jako, že ty hodíš otázku, on hodí otázku, ty něco řekneš, jak to jako začíná? Možná tohle to je tím, že my si povídáme celý den. Tady se pořád brebentí, takže to je vlastně přirozený vývoj toho dne, už nikam nespěcháme. No a často si hrajeme. Milanek to má fakt rád, takže si něco zahrajeme s jako onlineovku a nasmějeme se. Když si sednete ke kompu. A jsme vedle sebe a chrtáme, spolupracujeme. Spolupracujeme. Je to strašná sranda. Takže to je takový relax, třeba když fakt píšu, mám to těžký případy, tak to je pro mě úplně takže se obrovským toho nasmějeme, no, hodinku si pohrajeme a pak to vyprem, povídáme si jen spát. Rozumím. A nebo si právě sednu ke knížce a něco mu čtu Milánkovi, povídáme si o tom tématu. Jo, to jsme si vlastně taky říkali, to vlastně, čtení na hlas, druhé je taky spolu nemáme jako šablonu, jako ten náš život je obrovský barevný. Dobře. Napadne nás ještě nějaký tip pro lidi, co se cítí momentálně v pytli? Tuška papír je největší pomocník. Takhle to vnímám, když nemám pomoc toho okolí, cítím se, že jsem na všechno sám, tak tuška papír dokáže divy. A kromě toho, co ty jsi dával jako typy, tak mě pomáhá třeba i ten opak, jakože si sepsat to, na čem ten můj život mám pocit občas, že se to drolí, tak takový ty pevný body, na kterých vlastně stojí, to, z čeho čerpám tu radost, co, ani nevím, co to mám za otázka, ale prostě takový to, jako co mám pocit, že vůbec nevidím, protože jsem zapatlaný všema těma starostma, tak najednou si to jako zviditelním a na té stránce mi to hrozně pomůže. Děkuji, že mi to připomněl. Pracuji s takovou úžasnou klientkou, která má svůj blacklist, témata, které jsou potřeba měnit a udělala si svůj whitelist, aby zase... Blacklist a whitelist, jo, jsou to. Whitelist věcí, které je právě vděčná, že si už povedli změnit. Jo. Ona si na tom pořád přepisuje další jako pokrok, co si jí povedlo třeba změnit v komunikaci s holčičkou slovo a tak dále, to je hrozně hezky. Dobrý. Jo, takže vytvořte si black i white listy a black umazujte a white list připisujte. Hele, vidíš nějaký, úplně mě napadla taková možná trošku techničtější otázka, vidíš nějaký věkový limit v těchto těch, jako vidíš,
v životě, jak procházíme různýma fázema, že třeba po 50 už lidi nemají šanci na sebe makat, nebo... Já mám zkušenost, moje nejstarší klientka, když ke mně přišla, měla 74 let a udělala obrovský změny, jo. Takže spíš vnímám rozdíl v motivaci toho člověka. Když on sám chce, cítí velkou potřebu něco změnit, tak může i v tomto věku. Mm-hmm. Ale taky jsem se setkal s apatickým 16-letým klukem, se kterým je šlo mnohem vůbec. A teda jsi nepřišel sám. Ne, rodiče, to, rodiče pod tlakem, jo, tak tam nešlo. Jo. A většinou se mi fakt daří navodit vztah, jako rozpovídat, mám fakt super úspěchy s 16-letýma dětma, ale tam nešlo. Dobře. Poslední možná, já myslím, že jsme to tak jako by probrali, zajímají mě ty dlouhodobé řešení, jakože na ten covid fakt tak toho hodně nasvěcuje, o tom jsme mluvili. Že uspořádání té rodiny, máme se rádi, nemáme se rádi, na čem ten náš život stojí. Co si myslíš, že bychom si z toho období mohli vzít do té post-covidové doby, až se vrátíme, řekněme, k tomu normálu? Bůh ví, kdy to bude, ale... Bůh ví, kdy to bude. Řekněme, že to bude. Já. Tak, když to vezmu jako společnost... Co ti přijde jako tak zřejmý, že bychom si dneska už mohli jako říct... Tohle jsou věci, které jsou potřeba změnit. Já třeba sám zase pořád se koukám někde nějaký... Tak já to vnímám cestou soběstačnosti. No? Jako nebýt závislý na tom, co si někde nějaký korporát usmyslí. No? Soběstačnost, jak to myslíš? Tak po všech ohledech, to se týče potravin, ale teď myslím fakt, co ta rodina všechno je schopná... Ty to vlastně děláš svým způsobem. A další věc je taková ta sociální soběstačnost ve stylu, obklopit se přáteli a pečovat o ta přátelství. Protože je obrovský rozdíl být na ty věci sám a teďko mít nějaký ekonomický nouzi. A je obrovský rozdíl vědět, že mi Pepa půjčí vrtačku, Kája mi půjčí kladívko, Ondra mi půjčí tohle a že nemusím furt utrácet, jo? Že nepotřebuju auto nebo nepotřebuju, že si to můžu půjčit od blízkých přátel. A někdy mám pocit, že spíš jako chceme dostávat do těch kamarádů, ale neumíme tolik dávat. A já vnímám, že fakt pečovat o to přátelství. Každý týden můžu zavolat, jak se máš, co prožíváte, jak vám je. A tohle se snažím dělat. Já si dokonce myslím, že já tomu říkám síť lidí, že je to hlavní, co já můžu svým dětem předat. Takže se taky snažím i budovat. Důležitá ingredience, na to narazil mám pocit, nebo aspoň jsem to zaslech, že já musím mít taky co nabídnout. Že pokud já vlastně jediný, co umím, je sedět u kompu a psát nějaký maily nebo tabulky, tak bych se možná měl zamyslet, jestli bych neměl rozvinout nějaký nový dovednosti. Tak a to je další věc úžasnou, jako fakt udělat, začít se umět orientovat něco praktického, co pomůže druhému člověku. Jo, cokoliv. Já už mi v ordinaci prošlo x lidí, co úplně změnili obor. Ředitel velikánský, jako obchodní ředitel velikánský gigalogistický firmy se vrhnul a dělal výživového poradce. Chlapí, který měl za sebou prostě biznisovou německou firmu, na všechno se vyprt, rok jezdil jenom na kole, aby si srovnal myšlenky. To si myslím, že ten COVID taky si myslím, že hodně udělal. Udělal si všechny možné rekvalifikační kurzy a tak dále. Mám klientku, tak ta dělala abiturský firmě, co já nosí jednička ve českým, by se tam zmiňovali tu firmu v knize. Tak to tam byla hodně vysoko v té, no a ta se zase vrhla na čínskou medicínu. Ona zašla studovat čínskou medicínu při práci. Jo. Mám jednu klientku, která se dělá jako operátorku na telefonu U2, to se můžu říct. A začala jenom tak, protože bavili takový ty designové srandičky s nechtíkama, tak se jako o svým kamarádkám to dělala, udělala pár fotek na Facebooku a teď se živí jenom tímhle. Si kamarádka se stará o nechty, oni jsou vděční, tak nějakou korunu zaplatí, to v pohodě si tím může být, naplňuje to, dělá, vymýšlí si nový a nový designy. No, se jiná paní stabla na HR, to je šlapec dorty. No, takže se dá, jo, dá se. Mně ti přijde, co já pozoruju. Myslím, že jako důležitá ingredience života je skromnost. Vědomá skromnost, řekněme, že ty nemusíš vlastně v téhle části světa, ale rozhodneš se pro skromnost, v důsledku toho nemáš takovou potřebu peněz, v důsledku toho nemusíš tolik vydělávat. A o co víc ještě než z té finanční ekonomiky do nějaký tý lidský, že spoustu jsme si schopni udělat své pomocí a výpomocí, něco prostě získáš v přírodě, tak zase o to vlastně míň, ty jsi ve vleku těch složenek. A to si myslím, že nám může COVID jako velmi, velmi ukázat. A já si všímám třeba, jak nikam nechodíme, že děti, u těch, že já mám dvě slečny, které se jako v těch někde jako před zrcadlem točej. A teď oni vlastně nechodí nikam. A jsou furt v těch teplákách.
A že vlastně zjistíš, ty šatníky naše jako nafouklí, že z toho nepotřebuješ prakticky nic, já nepotřebuji žádný košile třeba, já prostě jedu nějaký trička, tepláky taky, že jo, chodím na zahradu, chodím běhat, takže já mám prostě 10 kousků, 5 kousků možná, který by mi stačily. To by ty úplně mluví z duše, já jsem se za poslední nebo xkrát stěhoval, mě to nevadí. A já, moje osobní věci se vejdou do velké tašky. Já mám jedny džíny, které vždycky, když se úplně rozškubou, že už se to fakt nehodí, jo. Co mi říká svůj Patrik, ale už to fakt není, jo. Tak je teda, já si nechám ty roztrhaně nějakou práci, ještě manuálně, než se úplně dotrhají a koupím si nový. Boty už mám tak dorovaný, ale ještě furt drží, takže furt ještě chodím běhat, jo. Jo. Mě to nedává vůbec smysl utrácet za peníze. Telefon měním až v momentě, když už vlastně nezapnu. A zjistím, a tím, že jsem přestal školit, tak mě odpadly extrémní náklady, které jsem měl za cestování a hotely. Jasně. Takže já najednou zjišťuji, jak málo mi stačí, tam zaplatím nájem a nějaký nezbytný výdaj. Ty jsi vlastně lokalizoval a hodně z nás lokalizovalo svůj životy. To je možná jako ta podstata. A přijde mi i, připravujeme teďka knihu na vydání Budoucnost, naše budoucnost je lokální, se to jmenuje, to je celý o tom. Že vlastně jako řešení, že autorka říká, že vlastně jádro našich problémů je globalizace, kdy vlastně ty neznáš lidi, kteří ti pěstují jídlo, neznáš lidi, kteří ti šijou, všechno to jako přes půl planety lítá a čím víc budeme lokalizovat, tím méně CO2, tím méně odpadů, tím méně extremismu, tím méně vlastně jako všeho, že to je klíč na naše problémy. A ten covid tohle jako může obrovsky zrychlit, pokud bychom si toho byli vědomi. No. To je fakt. To je pro mě veliká naděje. Tak jo. Ještě nás něco napadne k tomu? Myslím, že to je krásný téma, který by se dal mluvit dlouho. Možná bychom mohli udělat seriál na tohle. Doba post-covidová. Ale je to můj sen. Vesnička, zahrádka, sousedský pěkný vztahy, pořádat tam pro sebe. To, co psal v té knize, to je úplně moje. To je pro mě ideál, že starý co-housing nebo ekovesnice, kde vlastně se spojí hodnotově vyladěný lidi na všech těch věcech, o kterých spoužil slovíčko soběstačnost. Takže že jo, vlastní ekonomika, péče o děti, vlastně jakýkoliv aspekt života. No, včera jsem koukala pozemky u Dačic, 50 korun za metr, les, potůček, úplně. Dačice, to je někde Šumava? Šumava, tam jako Jindřichův Hradec a tam tím směrem, no, nádherná příroda, málo, tak tam jako přestěhovat nejbližší přátelé tam společně. To je takový můj sen, jako jednou, co bych si fakt bylo, ale tak uvidíme, to bude vypadat. Dobrý. Tak jo, děkuji ti. Super, já taky. Děkuji.